Jméno je Lukáš Malý a připravil jsem si přednášku na téma e, Zabixu a jeho možností automatizace pomocí Ansible. Já e, bych se v úvodu zeptal, kdo z vás tak nějak používá Zabbix, nebo aspoň kdo má v Zabixu nějaký účet někde, doma v práci. Je vás docela dost. A ještě kdo tak nějak trošku zná Ansible nebo nějak ho používá dobře. E, ta přednáška nebude nějak extra jako detailní, spíš jako schrnu to, jaké jsou možnosti a aspoň jakou cestou jsem se já vydal a do jakých zákoutí jsem se s Anciblem a se Zabixem dostal. Takže nějaké úvodní představení, co je Zabix, asi všichni víte. Je to monitorovací nástroj, který je v kategorii open source softwaru a je volně k dispozici asi víc popisovat nemusím, dneska je to takový standard podobně jako na Geos a e, podobně jako jiné nástroje, které jsou veřejně dostupné. E, Ansible automatizační platforma, e, kterou znáte, e, zase e, je potřeba zmínit to, že Ansible patří do nějaké rodiny e, e, aplikací, Red Hat to pojmenoval, nebo spíš přejmenoval, dříve to byl Ansible Tower, dneska je to Ansible uh, Automatization Platform, zkráceně AAP, uh, tak Ansible, jeho, nebo Ansible Core je jeho uh, jednou z dílčích nebo hlavních komponent, díky kterým celý ten obrovský systém od Red Hatu uh, funguje. Tak, v úvodu teda si nějakým způsobem blíže popíšeme Zabbix, vzhledem k tomu, že ho trošku znáte, tak ale já to tady se, se pokusím nějak schrnout, aby i pro ty, co třeba Zabbix tolik neznají, aby si uvědomili, co ten Zabbix všechno umí, dělá. Takže Zabbix má nějaké komponenty, je to monitorovací systém, který je skládán z některých komponent, které jsou přímo od Zabixu, některé jsou od třetích stránek, jako třeba web server. Zabix má... Hlavní komponentu Zabix Server, který je napsán v C a jeho hlavním úkolem je teda sbírat monitorované metriky, ty metriky ukládá do relační databáze. Dál máme Zabix Agent, aby to nebylo jednoduché, tak máme Agenty 2 dneska, máme Zabix Agent D, což je původní agent napsaný v C a dneska máme Zabix Agent 2 což je nové, nová generace agenta, která je psaná částečně v C, částečně v goučku. Na stránkách dokumentace, když instalujete Zabbix, tak tam prostě po té dvojce není ani zmínka. Prostě v nějakém návodu je prostě instal Zabbix agent malíček. Já běžně instaluju Zabbix agent dvojku, protože už je vyzrále a nějakým způsobem použitelný normálně v produkci. My se tady o něm budeme hodně bavit, protože budeme využívat i jeho funkcionalitu někde na konci. K těm agentům jedna důležitá věc. Agent první generace má širokou podporu v rámci Unixových systémů, takže máme agenta pro, pro HPUX, máme agenta pro FreeBSD a tak dále. Agent druhé generace má podporu pouze Windowsu a Linuxu, což samozřejmě jsou velké domény operačních systémů. Takže tam jsou takový hlavní rozdíly. Samozřejmě Zabix Agent 2 má spoustu nových vlastností, je tam nějaká kompatibilita do jisté míry, ale samozřejmě přichází s celou řadou pluginů, které ten agent dvojkovej přináší. Takže je potřeba vnímat to, že jsou dva. Někde je to výhoda, někde je to nevýhoda. Od nějaké verze, to je jedno, máme dokonce metriku, která nám identifikuje, který ten agent máme. Jo, to je docela důležité vědět, protože to dlouho nebylo, dlouho jsem potom jako, e, taky mě to vadilo, že tam taková metrika nebyla, po nějakém čase ji přidali. E, další komponentou je zabix Frontend. E, to je to, s čím pracujeme, je to webové rozhraní, je psaný v PHP, a my se budeme dneska bavit o API a ten Frontend právě zajišťuje to, e, to API. E, další komponentou, která dost často používáme v nějakých velkých sítích, je zabix Proxy která se chová obdobně jako server, ale má za cíl jako fungovat někde ve vzdáleném prostředí, kdy komunikují agenti jenom s tou proxy a pak je nějaká tlustá linea mezi proxy a serverem, která je šifrovaná, komprimovaná a tak dále a tím máme zajištěnou nějakou vzdálenou lokalitu, kterou dokážeme monitorovat. Zabbix má další přídavné komponenty, které se často třeba neinstalují, protože to nepotřebujete, je to Zabbix Java Gateway, což je nástroj, který nám umožňuje monitorovat javová prostředí. To znamená, když máme někde nějaký Tomcat, když máme někde JBoss, já nevím, co všechno jsem s tím monitoroval, tak prostě pokud máme javovej proces, který má zapnuté JMX, což je Java Monitoring Extension, což samozřejmě patřičně složitý to nakonfigurovat, tak ale máme tu možnost se dostat jako do podvozku to té Javy a monitorovat a vytahovat z ní nějaké informace o garbage kolektorech, o tradech a tak dále, což je zajímavá funkcionalita pro aplikační monitoring Javových aplikací. Tak, další takovou komponentou, která je taky poměrně nová, je Zab Zabix Web Service, takhle se to jmenuje, ale je to spíš služba, která slouží k tomu, když chceme zasílat nebo vytvářet nějaké reporty. Zabbixu Zabixu tato funkce ta dlouho nebyla, Dost často se to řešilo skrze Grafanu a nějaký reportovač v Grafaně, který z Grafana se dá také samozřejmě na Zabix napojit. A ten Zabix web service dělá to, že vy si vytvoříte nějaký dashboard v Zabixu, nastavíte si nějakou periodu, nakonfigurujete, že ten dashboard chcete nějakým způsobem posílat vedení někomu, prostě kdo chce vidět nějaký výstup grafický, v jaký kondici ten Zabix, nebo v jaký kondici je to vaše prostředí, který Zabix monitoruje, tak tomu se používá tato servisa, která musí být buď to přímo na Zabix serveru nebo někde jinde, je to prostě možné dát kamkoliv. Novinkou sedmičky je V3, WebDriver, nebo taky Selenium to můžeme pojmenovat. Je to nový způsob monitorování webových prezentací, který je k dispozici právě od sedmičkového Zabixu, s tím, že tento WebDriver je stažitelný, dá se to zprovoznit poměrně rychle někde v dokru a zaběk se na to napojí a pak je možné to, že zaběk vlastně snímá obrazovky dokonce, jak ta, jak ta, stránka vypadá. Přímo v Zabixu vidíte ten obrázek, takže když máte nějaký webový monitoring, kde sledujete aplikaci, tak vidíte přímo otisk té obrazovky, což je dobré, když se něco rozbije, tak vidíte, v které minutě třeba tam něco vyskočilo, web se rozbil nebo hlásil něco divného, takže to je docela zajímavá funkce, je to novinka, Už testoval jsem to, je to zajímavý. Zajímavý posun v tom, že dřív Zabix monitoroval webové prezentace jenom tak, že někde očuchával nějakou stránku, koukal, co je v ní, tady je to trošku hloubější, tím sileně máte možnost i jako proklikávat někde, to fakt docela no, slušná integrace nová. Tak, k databázím tady mám takovou poznámku. Zabix. Má možná nějakou nevýhodu, že ukládá do dalších databází, může použít všechny možné klony, MySQL, MariaDB, perkonu, jsem někde provozoval. Mně se osvědčilo používat Postgres s tím, že existuje rozšíření, které se jmenuje TimescaleDB, což je rozšíření, které Postgres učí time series data, což je dneska běžná věc, pro a všechny jiné systémy ukládají time series data, Uh, takže Zabbix se to naučil taky, skrze tohoto rozšíření. Má to jedině ob takovou obrovskou výhodu, že to samo dělá uh, jako partitioning a samo to i komprimuje. Ta komprimace je docela uh, pa pa jako znatelná, Zabbix má připravený nějaký předpis, když nainstalujete Postgres, uh, tak tam máte předpis pro, pokud si zprovozníte v Postgresu, podporu times Timescaleu, což je nějaká knihovna, která se musí naloudovat při startu a posléze můžete tu databázi jako přesvičnout do právě times, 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 uh, Timescale DB podpory a v ten moment můžete uh, na jistý tabulky, hlavně ty datové aplikovat právě uh, nastavení uh, Timescale DB, což výrazně zefektivňuje používání Zabbixu, hlavně pro velko oby, velký objemy dat. Takže timescale je fakt dobrý, dost vám šetří místo na disku. E, aktuální verzi Zabixu je Zabix 7.0.4 LTS, vyšel někdy e, na jaře, jeho vydání bylo dost dlouho odsouvané, mělo to být už někdy na konci roku loňského, pak se to posunulo jako někde na jaro, a protože se přepisovala celá Zabix Proxy, Zabix Proxy dneska umí HAčko, ještě to jsem to neskoušel, nebyl na to prostor, ale samozřejmě čekám, mě to nasazovat, takže díky tomu se ten vývoj nebo to vydání výrazně, výrazně posunulo, což e, asi jako nevadí, ale m, e, vrhá to třeba špatné světlo v těch open sourceových projektech, když máte nějaké release, něco se vydává pravidelně. Já e, mě to vůbec nevadí, jsem rád, že to udělali dobře a e, dneska verze 2.0.4 si dovolím tvrdit, že bez problémů s ní můžete jít do produkce. Jo, v minulosti nějaká vždycky nulková verze měla nějaký mouchy a třeba 0.1, 0.2, byla třeba už jako produkční. U zabik 7 jsem žádný velký zásadní problémy neregistroval. Testu to někde provozuju, samozřejmě budu přecházet na produkci, Tak Klíčové um, komponenty Zabixu, já to nechci nějak extra rozvádět, předpokládám, že ten Zabix trošku znáte. Já jsem tady vybral jenom pár obrázků. První obrázek reprezentuje to, co všechno ten Zabix jako umí. Samozřejmě je to monitoring nějakých virtuálních strojů nebo i fyzických skrze agenty. Zaběk samozřejmě umí celou řadu jako nebo celou, řadu zdrojů, skrze který dokáže sbírat nějaké metriky. Může to být ODBC, může to být agentský check, bezagentský check a tak dále. toho opravdu, můžete si použít vlastní skripty, jako každý jiný monitoring umí, že si zavoláte něco vlastního a tak dále. Takže těch zdrojů informací, které získáváte, je poměrně hodně. Já tady jsem v prostředním obrázku vybral právě tu výhodu a tu, to, co se mi na Zabbixu vždycky líbilo, že ten jeho agent první generace byl rozšířený ve všech možných distribucích. Ten agent jako takový vám poskytne nějakou ucelenou sadu metrik, které jako chcete od toho operačního systému získávat. Takže ten, ta existence toho agenta je, z mého pohledu, jedna z takových klíčových funkcionalit. Někdo třeba monitoruje jenom v sítě, takže třeba agenty vůbec nepotřebuje, protože monitoruje pomocí SNMP. Tady je teda takový ten rozkol toho, že jsou teda dva agenti, který ho vybrat. Vždycky to je podle toho prostředí, kde se vyskytujete, když víte, jaký máte zadání, víte, za tam může být agent druhé generace, volte agenta druhé generace, pokud to nejde, máte, já nevím, IXy, máte nějaký starý Unixy, pro který teda existují agenti, tak bych volil tu druhou variantu. Tak a pokud teda něco monitorujeme, tak další klíčovou funkcionalitou je samozřejmě tu informaci někomu předat. Jo, to je ten třetí obrázek. Zabix má celou škálu media typů, jak se tomu Zabixu říká. Nejstarší je samozřejmě e-mail, nějaký SMS kováč kdy vlastně přímo Zabix server umí přes AT příkazy komunikovat s modemem a umí posílat SMSky, pokud tam máte simku a všechny věci kolem. dneska je moderní spoustu věcí předávat přes webhooky, takže spousta současných mediatypů využívá webhooků pro předání do Telegramu, do, do Teamsu, prostě těch, těch cílů, kam můžeme předat nějakou notifikaci, je opravdu velké množství. Neustále se přidávají nové platformy nebo nové aplikace, do kterých prostě můžeme předávat nějaké události, které za Bixu nastanou. Takže to je takový jako lehký shrnutí, samozřejmě o Zabixu by se tady dalo mluvit asi víc. Co se týče nějaké vizualizace, Zabix, jak jsem říkal, má webové rozhraní v Zabix Frontend, který je v PHP. Ten frontend se neustále vylepšuje. V rámci těch dashboardů, které se tam tvoří, tak přibývají nové widgety. Uh, nový je třeba v sedmičce, tyhle ty, tyhle ty včelí úly, nebo jak se to, to nazvat, přesný název ještě nemám úplně zarytej v hlavě. Uh, jsou tam uh, nový widgety, který umějí prezentovat jednu konkrétní hodnotu nebo nějaký teploměr, kdy se to jako nějak projevuje. Je to hodně, bych řekl, inspirovaný grafanou, protože v mnoha ohledech uh, uh, se za jako vyčítal, že ta grafická prezentace není úplně nejlepší. Samozřejmě pokud chcete úžasný grafy, tak samozřejmě použijte Grafanu, napojit ji na Zabix můžete. Ty možnosti tam jsou poměrně široké, takže si můžete pak tvořit vlastní dashboardy v Grafaně. Jde to, jde to jako kombinovat. Existuje plugin do Grafany, který vám zpřístupní právě ten přesun těch dát nebo na to napojení Grafany na Zabix. Takže Zabix na tom pracuje, zlepšuje ty dashboardy. Jsou tam i nějaké mapy, kde si můžete nakreslit tu vaši infrastrukturu, můžete tam mít servery, linky, můžete tam propsat nějakou hodnotu, kdy na té lince vidíte aktuální trafik a takový. Jsou to takový pozlátka, ale pro tu prezentaci toho, co se kde děje, je to docela zajímavý. Takže to je k té vizualizaci. Tak, podporované verze. Zabix má, tady to možná zaznělo už na začátku, nějaké LTS verze, kterých aktuálně, aktuálně, jsou tři, které jsou v produkci, ještě furt jejich, jejich životnost jako neskončila, takže Zabix poměrně aktivně udržuje a plní nějaký, nějaký, standardy toho, že ten software máme prostě k dispozici dlouhou dobu. Jo, někde zprovozníte pětku a prostě vydržíte s ní do roku do května 2025, což je docela úctihodná doba, protože máte zalátané chyby, máte tam přidané nové věci, které třeba se i dokážou propsat do té pětky třeba nějaké šablony, které se vyvinou jakoby, jakoby v sedmičce, ale jsou zpětně jakoby uh, produčně funkční i v té pětce, jo, takže uh, samozřejmě můžou tam být limity, že některá funkce je tady jenom pro sedmičku nebo pro šestku a veš, ale prostě starají se o to podle mě docela dobře. Máme pak nějaké vývojové verze, teďka bude, už existuje, to jsem tady, tady v té tabulce není, nějaká sedm dvojka, bude sedm čtyřka, ale tyhle ty verze vždycky přináší nové funkcionality, pak se z nich stane zase osmička časem, tady máme 664, která už v podstatě za chvíli skončí její podpora. Takže to je k verzím za Bixu. Tak, máme tu Ansible, to je ten automatizační nástroj, který nás tady asi bude zajímat více. Ansible je nástroj psaný v jazyce Python. Je doporučeno používat verzi 2.4 vejš, ale dneska bych řekl, že spíš je vhodné používat verzi 3 a vejš. Většina samozřejmě systémů má dneska Python 3, vím, že jsem narážel na nějaký problémy, když jsem tam měl dvojku, tak jako jen tak připomínám, že ta trojka je trošku posun. Uh, už jsem zmiňoval, že Ansible je součástí Ansible Automatization Platform, což je produkt nebo rodina produktů, která se dříve jmenovala Ansible Tower. Uh, je to produkt uh, Red Hatu, pod jehož záštitou se Ansible vyvíjí. My se budeme bavit hlavně o Ansible Core, což je ta hlavní komponenta, kterou si pouštíte na příkazový řádce, kterou vlastně provádíte vykonání nějakých, nějakých, playbooků, které si nadefinujete. Konfigurací pro Ansible je, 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 je formát YAML. Další takovou velkou nebo výhodnou věcí je Jinja, což je nějaký šablonovací framework nebo spíš jazyk, pomocí kterého můžeme snadným způsobem si nadefinovat například konfigurační soubor za Bixu, který si vemem a my si ho rozsekáme na dílčí proměny, které budeme plnit z nějaké konfigurace a vlastně pomocí patřičného modulu v Ansibleu zavoláme šablonu, ta se nám naplní těmi proměnými a na finální operační systém se nám propíše konfigurační soubor s heslama, se všema možnýma tuning volbama za serveru a tak dále, takže šablonový systém v Ansible je pro toto velmi vhodný. Stěžení věcí, kterou v rámci Ansible a Zabixu budeme používat, je, nebo můžeme používat, je kolekce, krásné komunity Aktuální verze je 3.1.2. Je to kolekce, která čítá velké množství uh, uh, akcí, nebo spíš uh, metod, které můžeme používat. A ty metody právě nám dělají ty konfigurační věci v rámci Zabixu. Aktuální verze je projekt 10. To verzování u Ansibulu mě vždycky dělalo trošku potíže. <laughs> Po dlouhé době jsem koukal do dokumentace a objevil jsem tam něco, o čem mu říkají Ansible projekt, což dříve nebylo a dříve v těch verzích se člověk trošku ztrácel, protože když jsem si na FreeBSD stahoval Ansible, tak jsem tam viděl verzi 5.0 nebo něco. Říkám, co to je, teď Ansible mám verzi 2.10 nebo něco. Takže to byl takový trošku chaos se v tom jako vyznat. Každopádně další tabulka, kterou jsem si sepsal podle dokumentace, kde dneska to je trošku jako ujasněný, je jsou tady datumy, datumy, vydání, z nějakých release notes jsem to obsal, a je tam samozřejmě projekt číslo a k tomu verze Ansible. Většina, kdo pracoval s Ansiblem, tak asi zná verzi 2 něco. Já jsem začínal s nějakou 20. A ta 20. byla zajímavá tím, že se v ní poprvé objevila právě ta funkcionalita z té kolekce. Což značí, o to, značí to to, že ta komunita prostě, nebo ta komunitní role byla nějakým způsobem už tak, tak dobrá, tak zajímavá, že ji Red Hat prostě dal do základní verze Ansible. Ansible prošel nějakýma změnama, dneska máme Ansible Core a k tomu balíček Ansible, který má v sobě řadu kolekcí v nějaké verzi. O tom ještě budeme dál mluvit, protože to se samozřejmě prolíná. Takže tady máme nějaký aktuální sled verzí, které postupně vycházely v čase. Aktuálně máme teda projekt 10, Ansible Core 2. 17 je ten poslední. Tak, tady nevím, jestli ten obrázek bude dostatečně viditelný pro vás. Je to ze stránek Red Hatu, kde jsem pátral po, nějakém, po nějaké informaci, jako podpora, podpora verzí Ansible. S tím, že Ansible Core patří do AAP, které jsem už zmiňoval, tak samozřejmě ten Ansible Core má nějakou funkčnost, nebo jak bych to řekl, spíš nějakou podporu v rámci toho celého balíku aplikací. Jo, takže tady vidíme, že aktuálně, že odverze verze na další stránce je to vidět, že od verze 2.3 vlastně už je jako end of, end, end of life. Jo, takže, takže z toho vyplývá, že prostě starší verze Ansible už asi tolik nebude nikdo upravovat, já nevím, do jaké míry vychází nějaká aktualizace, ale prostě nějakou tabulku, kde bych viděl jako přímo tahle verze kóru, prostě už jako nedostane ani, ani nový komit oprav. Možná, že se to zpětně jako opravuje, nevím, nejsem takový expert na byl, ale tady jsem vypátral toto skrze ty ty dvě tabulky, kdy teda já tady budu mluvit o Ansible Core a ještě budu mluvit o takovou malou vsuvku tam budu mít o Event Driven Ansible, což je jedna z komponent, takzvaný EDA server, to je EDA, jako Event Driver Ansible, což je jedna z komponent toho, toho celého bývalého tavru, se kterou Zabix má také nějakou podporu. Jenom protikám, že jsem to ještě nesprovozňoval, ale načítal jsem si všechny informace okolo, mám to v plánu nějakým způsobem rozhýbávat. Tak, a uh, když jsem zmínil to, že, že uh, s Ansiblem jsou trošku problémy toho typu, že vy když začnete s Ansiblem pracovat, tak si vezmete nějakou oblíbenou distribuci, uh, kterou používáte na desktopu, nebo máte nějaký uh, server, ze kterého ty anciblový uh, playbooky chcete pouštět a tam budete mít nějakou verzi. Jo? Ta verze bude většinou zastaralá. Jo, například na mém nějakým starším nebo někde mám Ubuntu 2204 a tam je verze 2.10. To je docela stará verze a na to budeme narážet, protože e, ta kolekce, o které jsem mluvil, a ještě, ještě se k ní budu samozřejmě vracet, tak ta kolekce vyžaduje, abyste měli Ansibil minimálně 2.13. To je v dokumentaci popsaný a vy musíte tohoto nějak zajistit. Takže řešením tohohle problému je to, že použijete. E, balíček Virtual NV. Můžete se zeptat, znáte ho někdo? Virtual NV, používáte ho? E, jste s ním spokojený? <laughs> jo, je to určitě dobrý nástroj, já samozřejmě jsem to neznal, kolegové mě nějakým způsobem nasměrovali, e, začal jsem to používat a můžu říct, že e, strašně dobrá věc. Dokonce mám udělaný, kolega to začal používat, já jsem si to dal do svého bež roce, kdy vlastně já se přepnu do Ansible a dokonce mi to tam přímo na příkazový řádce ukazuje, jakou verzi mám právě toho Ansibleho prostředí, který si aktivuju, což je super v tom, že člověk jako má jistotu, že používá správný Ansible na nějaký playbook, když máte víc nějakých deploymentů, někde něco zastaralého, není to přepsaný. Je to problém to udržovat v těch aktuálních verzích, ne vždycky se to stíhá přepisovat do aktuálních verzí, asi ty problémy znáte, Každopádně virtuálně nějaký řešení, do dokumentace dáte, že potřebujete tuto tu verzi Ansible, tuto tu verzi nějakých kolekcí a víceméně to bude nějakou dobu fungovat bez problémů. takže to je, toto je řešení, já tu uvádím balíček z Debianu, v Ubuntu bude asi podobný, s oblibou používám FreeBSD, tam samozřejmě Virtual NV je také, samozřejmě je to v nějakém portu trošku jinak popsaná verze. Takže to nebo je řešení, jak vybruslit z, problémů s verzemi. Já jsem tam uvedl z dokumentace eh, Red Hatu eh, nějakou tabulčičku, kde jsou nějaké verze, nebo releasey prostě, eh, RHLu a k tomu jsou samozřejmě nějaké verze, které eh, jsou v něm eh, jakoby k dispozici a samozřejmě ještě eh, nějaká maxima. Maximální verze 2.18. nevím, že by existovala, ale možná bude za chvíli existovat. Takže toto by bylo k, k samotným verzím ANSIbulu a toho, jak řešit ty problémy. Tak, já jsem tady zmiňoval už několikrát tu komunity Zabix kolekci. Já jsem tu vybral ty kolekce pouze dvě. Když se podíváte na portál Galaxy, tak uh, asi jako znalý anciblu, určitě tam někdy koukáte, než začnete něco dělat, tak se kouknete, jestli to někdo už nedělal. Že? Jo? Uh, pokud se vám tam něco líbí, tak si to převezmete, přepíšete, upravíte, nebo si to napíšete od nuly, nebo se tím jenom inspirujete. To už je samozřejmě na každým. Ale ta komunity uh, Zabix uh, role uh, čítá aktuálně nějakých 168 přispěvatelů, což je pro mě aspoň takový jako příznak toho, že ta role, ne, ta, role ta, ta kolekce je aktivní a když se podíváte na git, na GitHub, tak tam prostě vidíte opravdu čilej provoz, opravdu se opravují chyby, nahlašují se chyby a samozřejmě se ty verze někam posouvají. Je třeba si uvědomit to, že ta kolekce jako prošla nějakou evolucí a já jsem třeba začínal s verzí 1.6. Když se podívám na to, jakým způsobem se psaly playbooky v 1.6 a, a jak se píšou dneska v 3.1 nebo od víš, tak prostě jako se to dost změnilo. Jo? Takže zase jsme v té pasti, pokud máme něco napsaného ve starým způsobu, tak nám to bude fungovat třeba do nějaký verze Zabixu, ale třeba sedmičkovým Zabixem už komunikovat nemůžeme, protože se tam došlo k nějakým změnám. Ještě se k tomu asi u toho API k tomu dostanu. Takže je potřeba mít na paměti to, že to, jakou verzi komunity Zabbix používáte, s tím získáváte nějakou novou funkcionalitu. Takže od trojky, od 3.0, myslím, je tam podpora Zabbix se 7 jo? což Zabbix 7 vyšel někdy v květnu, takže je dobrý, že ta komunita, nebo respektive lidi, možná jsou placení Red Hatem, nevím přesně, ne neskoumal jsem portfolio těch 168 lidí, ale prostě ta komunita nějakým způsobem žije. Byl bych rád, kdyby tam byli hodně lidí z Red Hatu, aby to samozřejmě nějakým způsobem nebylo jenom lidi z venku, ale to samozřejmě není v mých silách tohoto prověřovat. Ta kolekce poskytuje nějakých 43 modulů, které vlastně můžete použít pro konfiguraci Zabixu. My když máme nějaký server, tak tu roli můžeme použít na instalaci samotného Zabix-serveru. Můžeme to použít na instalaci agentů, k tomu tam je těch šest rolí. A samozřejmě ta e, hlavní část je o konfiguraci jako samotného Zabixu, e, kdy vlastně my skrz API kontaktujeme Zabix server, zakládáme hosty, e, importujeme šablony, nastavujeme nějaký makra. Opravdu těch, těch, těch metod nebo těch modulů je opravdu celá řada, a když řešíte nějaký problém, tak si tam prostě vyberete, co potřebujete a na základě toho si napíšete patřičnou roli nebo e, playbook, kterým prostě si ten konfigurační deployment Zabbixu vyladíte. Výhodou je to, že když pak máme vícero Zabbixů, což byl ten můj případ, kdy jsem stavěl nějakých x Zabbixů někde v nějakém prostředí, v různě po celém světě, e, tak jsem prostě chtěl docílit toho, abych nemusel v tom Zabbixu klikat. Zabbix vlastně ten svůj přístup konfigurace má dělaný tak, že vlastně pracujeme hlavně s tím webovým rozhraním, takže od té doby, co ten Zabbix nainstalujeme, tak prostě se tam přihlásíme a vlastně všechno klikáme v tom Zabbixu, což je taková jeho trošku nevýhoda, ale Zabbix, co existuje, tak má své API, takže už od svých raných verzích to API je k dispozici a vždycky bylo možné si něco naprogramovat. Postupem času teda vzniklo, nebo vznikla nějaká integrace právě Právě s Ansiblem, a díky tomu dneska máme možnosti, také, jaké, takové, jaké máme. Mám tady druhou kolekci, která pochází přímo od Zabixu. Já jsem trošku jako furt pátral, co to je za kolekci, proč ji tam máme, proč Zabix vytvořil svou vlastní kolekci, která teda toho v sobě moc nemá. Jo. Má v sobě tři moduly a tři role, jo. takže nic jako takového říkám, tak to chtějí celý přepisovat nebo co. No, tak jsem trošku pátral a dospěl jsem k tomu, že což teda nemám ověřený, to je můj poznatek. Já jsem to nikde nezjišťoval, že bych psal do Zabixu do nějakých skupin, ale dopátral jsem se toho a spojil jsem si pár věcí dohromady. Tahle kolekce je přímo z dílny Zabixia, přímo z dílny, jakoby společnosti, která stojí za Open Sourcem za Zabix. A v té roli je jeden modul, který není právě v té původní verzi, nebo v té komunitní, a to je Zabix Event, což je role, nebo pardon, to je, to je modul, pomocí kterého si můžeme vypisovat události, které v Zabixu vzniknou. My jsme si trošku zopakovali, jak to v Zabixu funguje, v Zabixu máme více možností, jak vznikají události, nebo respektive těch druhů událostí několik. Je událost typu, která vznikne na základě nějakého triggeru. Pak máme událost typu, že pouštíme nějaké discovery v síti, čucháme tam alias Nmap, co tam je za služby, nebo servery a na základě toho můžeme vyvolat nějakou akci. To je taky událost. Pak je další událost, kdy Zabix má mechanismus, který umí autoregistrovat nějaký hosty. To je další prostě jenom událost jo, nějakého typu. E, nevím, nějaká internál tam, internál tam je ještě událost, myslím, že jich je pět nebo šest. Ne, nevypsal jsem si je sem, to, ale, ale prostě jsou to události které jako vznikají a ten zabix na to nějak reaguje. Zabix má definované nějaké akce a ty akce právě reagují na ty události. Takže když máme událost typu na serveru mi dochází místo na disku, tak tam musí mít nějakou akci, která říká, jestliže v této hostgrupě dochází místo na disku nebo je tam nějaký trigger tohohle typu, tak prostě pošlu mail nebo dělám nějakou potom jako akci, která zavolá skript nebo nebo pošle e-mail a tak dále. Jo? Takže je tam nutné mít definované nějaké akce, které něco provádějí. To je běžná, pokud za bixem pracujete, tak jste ty věci museli de definovat. Zabixu je dobrý to, že můžete reagovat na severitu. Pokud máte plejádu triggerů, různých severit, tak dáte jednoduchou akci, když je severita větší, než tak to někam pošle. Jinak se to jenom rozsvítí, ale nic se neprovede. Jako nikomu se nic nepošle, jenom to tam je prostě vidět, že ten problém nastal. Uh, co se týče těch uh, třeba autoregistrací, tak tahle událost má nějakou akci a ta akce je, že přidej toho hosta, pokud se něco zaregistruje a ozve se to nějakým host metadata uh, uh, stringem, který ten agent pošle na ten server, tak pokud, pokud samozřejmě nemám to pravidlo nastavené, tak se nic nestane. Jen zabix to přijme, ale pokud nemá nastaveno, že má něco dělat, tak nic neudělá. Pokud si nastavím akci typu uh, zaregistruj toho hosta na základě autoregistrace, Veme ty informace, které přijdou v tom paketu, hostname, IP adresa a tak dále, a přidá toho hosta do nějaké host To si nastavíte zase v nějaké akci, která je v Zabixu vydefinovaná. Tyto všechny věci vy si v Zabixu můžete právě jako přidávat a konfigurovat Ansiblem, což je obrovská výhoda. Ale těch událostí tam je prostě celá řada. Abych pokročil dál v té integraci, proč ten Zabix vytvořil tu vlastní roli, tak právě vytvořili tento modul a Vlastně v Zabbixu vznikla Event Driven Ansible Webhook. Je to nějaký EDA server, je to zkrátka EDA server, který je součástí, teda jak, jsem, jak už jsem zmiňoval, celého AAP a to má fungovat tak, že vlastně v Zabbixu vznikne trigger, událost o tom, že na nějakém serveru třeba expiruje, Tady mám takový příklad, takže budu mluvit o tom, že mi vyexpiruje nějaký certifikát vznikne, ta doba prostě už, ten certifikát prostě už bude expirovat, mám tam nějakou prodlevu, jak dlouho dopředu, nebo jak, jak dopředu mám informovat, rozsvítí se to nejdřív žlutě, potom červeně, pak už prostě certifikát vyexpiruje, pokud na to nebudu reagovat. Tuhle událost já můžu nasměrovat do, do EDA serveru, kde je nějaká sada pravidel, takzvaný rulebook, kde se re, zareaguje na to, že teda někde na nějakém serveru vyexpiruje certifikát. Ten rulebook rozpozná teda, co tam jako je za problém. Veme již nějaký předpřipravený playbooky, který prostě zažádají o certifikát nebo provedou něco, aby se ten certifikát získal. Říkám to obecně, protože certifikáty s těmi těžký potížení, velká potíž, pokud máme Let's Encrypt, je to super, máme ACME protokol, zažádáme o to mechanismem pomocí ACME, Vyřešeno. ale dost často certifikáty vydává nějaká osoba z certifikační autority někde na Windowsech, takže maximálně můžu říct, ať se pošle, ať se kontaktuje nějaký tiketovací systém a zažádá se o ten certifikát. Ušetří mi to práci, nemusím dělat ručně, Někomu přijde žádost o certifikát, Uh, přijde zpátky odpověď, že je vystavený a pak třeba to manuálně musím do, dopracovat, certifikát stáhnout někde zašifrovaný, rozbalit, umístit a tak dále. Jo, šlo by soubor někam umístit, pustit zase nějaký playbook, ono se to rozbalí s heslem a tak dále a certifikát se umístí, restartuje se webový server a jdeme dál, certifikát prodloužený. Jo, takže jenom chci říct, že ta problematika změny certifikátu může být někdy jako docela složitá, a některé lidi to může zaměstnat i jako poměrně intenzivně, pokud těch certifikátů máte na starosti víc a nemáte Let's Encrypt, což ne všude je použitelný. Takže EDA server je takové jakési řešení, které tuto funkcionalitu může zastoupit. Takže Zabix má integrovanou tuto věc s tím, že, s tím, že zpráva tohodle tak, aby to dělalo, co chcete, není úplně jednoduchá. Prostě je potřeba to patřičně, patřičně rozklíčovat a naučit se to zaprvé provozovat a naučit se to hlavně konfigurovat. Stěžení jsou ty rulebooky a další stěžení jsou ty vaše vámi napsané playbooky, které provedou ty, ty, akce, jakože výměna certifikátu, restart Apache, restart Ingenixu. A tím pádem se to udělá samo v rámci toho zabixového prostředí, se to nějakým způsobem zaprotokoluje formou právě vzniklé události, a tak dále. Takže jako víme o tom, že se to stalo. Ve finále certifikát, pokud všechno dopadne správně, certifikát se vymění, Zabix skontaktuje ten server a v podstatě ten trigger nám zhasne, protože certifikát byl vyměněn, jeho expirační doba se prodloužila o další tři měsíce, pokud to byl Let's Encrypt, v případě nějak na jinou dobu, tak samozřejmě se prodlouží třeba na rok. Jo, tak ten takový příklad toho, jak by se toto dalo použít. Hmm. Tak, Uh, já už jsem to tady nakousnul, uh, že zabik z komunity uh, uh, kolekce uh, využívá zabixového API. Uh, uh, to API je tam prostě už řadu let, uh, došlo k jistým změnám, pozor na to, a právě tady je dobrý vědět nebo uvědomit si, pardon, uh, že je obrovskou výhodou to, že se o tu Kolekci někdo stará, protože mezi třeba šestkovým a sedmovým, sedmičkovým zabixem došlo k změně předávání tokenu, což je autentizační token, který je využíván právě k přihlášení toho, toho požadavku od Ansible nebo od, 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 od Pythonu. A ten e, token se dříve předával v datech, ale on se v sedmice změnil a posunul se, přesunul se do, e, do e, hlavičky e, toho webového serveru. Takže e, tyto změny, prostě, jako, pokud jste programovali, tak jste si to přepsali a měli jste vlastní nějaký e, mechanismus, vlastní skript, vlastní programeček, který pracoval s tím API, ale prostě je potřeba vnímat, že tady je patřičný rozdíl, je to všude zdokumentovaný. Tady se můžeme spolehnout na to, že pokud používáme tu aktuální roli, tak vlastně ten vývoj té role nám zajistí právě tyhle ty problémy, které prostě se nějakým způsobem v rámci toho zabixu staly. Ten zabix prochází nějakou evolucí, prostě neustále se tam něco mění. Někdo by řekl, že nikdy až moc, ale nemůžou být konzervativní, musí prostě to někam posouvat, takže, takže byly nějaké důvody to přesunout. To samotné API obhospodařuje Zabix frontend. To už jsem tady zmínil. Ten frontend je psaný v PHP. Tady mohou nastat občas někdy problémy. Pokud bychom měli nějaký velký Zabix a, dejme tomu, s ním komunikovali přes API nějak jako výrazně víc, tak by nás to mohlo dohnat do nějakého stavu, kdy ten frontend třeba nebude stíhat. Takže je třeba ho patřičně nakonfigurovat, patřičně potunit, PHP dát patřičné množství paměti. Tyhle problémy jsem někde řešil, takže, takže vím, že řešení je, ale samozřejmě musíte na to myslet. To API jako takové používá JSON RPC, což je poměrně přehledný způsob komunikace, kdy za Bixu jsou zdokumentovány na stránkách dokumentace metody, které to API umí. Vám nebrání nic si napsat vlastní Pythonovský, Perlovský, Shellovej, jakýkoliv skript, kterým prostě si budete s tím API nějakým způsobem hrát. Pokud nechcete programovat, Cestou je právě použití Ansible a kolekce, která ty věci nějakým způsobem normalizovala a zpřehlednila a v rámci nějakého YAML zápisu vy poměrně hezky a funkčně si píšete vlastní playbooky, které zajišťují to, že si v tom Zabixu něco skonfigurujete. Takže API je ten prostředek, kterým se to mění. Tak. Já jsem tady uved uh, autora, uh, který vlastně započal uh, psát uh, tuto um, kolekci. Jmenuje se Werner Dickerman, asi špatně vyslovuju to jeho jméno, je to holanděn, takový vousatý pán. Uh, ten, uh, když tu uh, roli, uh, nebo když tu kolekci uh, napsal, uh, tak na blogu Zabixu napsal takovou sérii článků, uh, které popisují právě, jak se s tím pracuje, jaké jsou možnosti. Ten blok je do dneška funkční. Já jsem si v rámci školím, tak v rámci školení jsem si to jako procházel, abych se s tím blíže seznámil. Předchozí přednášející používá můj oblíbený Vagrant, který mě právě naučil Werner, který právě v těch svých ukázkách má právě to, že ve Vagrantu si rozjede tři virtuálky, a posléze pouštějí se playbooky a těma se nainstaluje Zabbix server, Zabbix proxy, až nakonec se instalují Zabbix agenti a ty se zaregistrují zase podle toho, jestli to jde přes proxy nebo přes server. Jo, takže je to jako pěkná ukázka. Má tam, ten projekt je k dispozici na GitHubu, ten jako výukový. Bohužel už trošku zestárnul, právě tam používá starší kolekce a tak dále. Já jsem se s tím trošku hrál, mě to donutilo právě přejít na vyšší verzi, takže v rámci nějakého svého školícího labu jsem si to jako aktualizoval, teď už to zase samozřejmě zestárlo, ale minimálně mě to něco naučilo, nějak mě to provedlo tím, prostě jak, jak, jak to funguje a jak se to dá použít, jaké tam jsou možnosti. Tak, v rámci nějaké praktické ukázky jsem, samozřejmě tu ukázku tady nechci dělat před váma, ale nějakým způsobem jsem si to v nějakém labu prostě vyzkoušel, nebo vyzkoušel, prošel. Uh, tady na té obrazovce mám uh, příklad toho, kdy na FreeBSD serveru, uh, kde prostě jsem chtěl začít pracovat s Ansiblem, tak jsem si tam ten Ansible nainstaloval. Ale v Ansiblu, uh, který je verze, uh, myslím, že 2.15, tak tam je komunity verze 1.2. Jo, samozřejmě nějakou tabulčičku, v které verzi je která komunity, to jsem někdy si chtěl jako tvořit, ale, ale uh, možná by bylo na místě někde udržovat. Ale Každopádně je tam v tom Ansiblu, který byl jakoby ten poslední, který v tom FreeBSD je, což je ten projekt 8, verze 2.15, myslím, tak je ta verze kolekce a ta je stará. Tam mi nebude fungovat s mým Zabixem 7.0.4, který jsem měl hnedka vedle nebo na tom samém stroji nainstalovaný. Takže jsem byl nucený použít Galaxy a podle dokumentace, která je na projektu Galaxy psaná, jsem použil příkaz příkaz Ansible Galaxy Collection, uh, ten jsem si vylistoval, pak jsem to přesto to nainstaloval. Uh, první takový, takový zaražení bylo na tom, že vlastně ono vám, ono vám to řekne, no jo, ale vy už tam tu kolekci máte a chcete fakt novější? Říkám, jo, chci, samozřejmě. Takže jsem použil Force a tady je potřeba si uvědomit, že tím zároveň zaktualizujete další kolekce, které vám můžou nějaký váš deployment rozbít. Jo? Takže bacha na to, co děláte, ta Zabixová kolekce má vazby na další, jiné kolekce, které vám prostě můžou váš deployment nějakým způsobem narušit, protože jsou tam poměrně stěžejní věci, jako třeba uh, Community SQL, třeba Community General. Jo, to je docela, docela rozsáhlá, uh, rozsáhlá kolekce, která, v které je spousta věcí. Například tam je, jestli se nepletu, uh, apt pro instalování balíčku. Jo, takže to je potřeba mít na mysli, že se vám to tím tím způsobem může nějak jako rozbít. Každopádně myslet na to, že tam je nějaká závislost. Tak, Když se ta, když se ta, kolekce, když se ta kolekce, nebo kolekce, pardon, když se ta role, playbook, pardon, pustí, ta ukázka je jednoduchá. Mám nějaký inventory file, v něm mám uvedený nějaký adresy serverů, na které chci konfigurovat, nebo na kterých chci sledovat certifikát. To, co jsem mluvil na začátku. Takže do inventory fileu si napíšu tyhle ty dva záznamy a posléze zavolám playbook, který, který, s tím bude nějak pracovat. Já jsem to tady nějak rozepsal, zase máme tam ten inventory file, no to je pro vás asi dost maličkatý, možná z toho něco vidět je. Uh, použil jsem konfigurační soubor, abych nemusel v tom, uh, v tom, uh, playbooku mít ty, definiční, ty definice. Uh, mám zabek běžící na 80, se běželo to v labu, žádný SSL jsem neřešil, takže samozřejmě patřičnýma direktivama uh, jsem si povypínal nějaký bezpečnostní uh, věci. Uh, říkám, běží to labu. Kdybych to provozoval v internetu, samozřejmě nebudu lenit a zprovozním si tam Let's Encrypt pak bych tam měl 4, 4 3, 80 a, a, tak dále. E, tady je jednoduchá, ukázka e, toho, že vlastně používám, e, používám e, e, nějaký e, první task, kde se autentizuju. V tomhle případě e, používám dvě proměny, které jsem si nastavil v systému, e, přímo v shellu, v beši, e, a řekl jsem prostě, uživatel zabixuje takovej, heslo je takový. V samotném Zabixu jsem si musel to uživatelské jméno a heslo vytvořit. Pokud mám čistě instalovaný Zabix, mohu použít uh, uživatele uh, Zabix a uh, uh, uživatele admin a za, uh, heslo Zabix. Čistě nainstalovaný Zabix má tyhle ty, uh, dvě kredence, ty tam můžu použít a samozřejmě bude mi to fungovat. Je záhodno po instalaci Zabixu samozřejmě to admina přenastavovat, protože je to nějaký uh, vektor <laughs> útoku na defaultní heslo. V, další, v dalším tásku provádím to, že vytvářím nějakou hostgrupu, která prostě v Zabixu není. Já chci tyhle ty hosty, které budu zakládat, které budou pro účely sledování certifikátů, tak si pro ně založím nějakou hostgrupu Internet Servers. Pak už volám takovou nejpoužívanější, bych si dovolil tvrdit, metodu, která která mi vytvoří toho hosta, nějaký visible jim bude ještě s nějakým cert pomočka, propíšu tam ty proměny, posléze, posléze e, nalinkuju šablonu, zase můžu mít šablonu vlastní, tu bych mohl třeba v předchozím tásku si importovat nějakou jinou, já jsem použil tu defaultní, která tam je, a e, dá na stavu nějaký inventory, mode na automatik, to jsou nějaký detaily. Co je zajímavé, nebo na co jsem narazil při tom testování, že vlastně makra se nově dají definovat, zase nevím od které verze, dají se definovat přímo na úrovni vytvoření hosta. Dříve to bylo tak, že jste vytvořili hosta, ale makra jste museli propsat v dalším tázku, který, který se, který dělal to, že vám na toho hosta vlastně připlácnul nějakou, nějaký makro. Jo? Takže tady zase používám makro, který je definovaný v dokumentaci té šablony a hodnotou toho makra je vlastně hostname toho serveru, který chci monitorovat. Další makra nenastavuju, protože samozřejmě spolehám na to, že tyhle dva servery používají SSL na 443. Kdybych tam měl nějaký jiný server, který je na jiném portu, tak bych byl nucený tady do makera ještě propsat jiné číslo portu. Tak. Když to proběhne všechno v pořádku, tak se stane to, že se do Zabixu vytvoří dva hosti. Ty hosti mají mnou definovanou šablonu, a ta šablona čítá nějakých 13 itemů. Jo, tady jsem to jenom zvětšil, aby to bylo pro vás čitelnější. Vše běží na Lokalhostu, to znamená, že já k tomu, k té funkcionalitě tohodle, tohodle, týle šablony potřebuju Zabbix Agenta druhé generace, který má v sobě právě plugin pro webové certifikáty, který je psaný v goučku. Tady na té adrese je je dokumentace k té šabloně a jsou tam popsány právě všechny makra, které je možné konfigurovat, včetně, jak jsem říkal, ten port a tak dále. Takže tady jsem ještě vyfotil obrazovku, kde, kde jsou vidět jednotlivý hostnamy, kde jsou vidět ty jednotlivé věci. Vidíte, že to tam vlastně to, co jste viděli v tom playbooku, tak je vlastně propsaný tady. Takže tak, jak se to vytvořilo tam, tak se to propsalo, propsalo do samotné konfigurace toho hosta. Uh, ještě jsem tam použil nějaký tagy, tak v Zabixu je zase nějaký značkování, které, které v umožňuje už od mnoha verzí. Dneska můžeme tagovat hosty, můžeme tagovat itemy, můžeme tagovat triggery. Dříve to byly jenom triggery, dneska prostě se dá tagovat kde co. Uh, výhodou tagování je to, že pak můžeme snadněji vyhledávat uh, ty tagy můžeme využít prostě ve mnoha, v mnoha různých přístupech na oprávnění a tak dále. Ty tagy jako takové si, samozřejmě když máte defaultní šablony, tak tam je nějaký nástín toho, jak s těma uh, tagama pracovat. Samozřejmě vy si ty tagy můžete přepisovat dle své libosti. pak vám to pomůže snadněji například vylistovávat seznamy nějakých itemů, jenom protože si je vylistujete na základě, na základě tagu napříč třeba všech serverů, jo? pak získáte seznam nějakých itemů prostě napříč všech serverů a prostě dá se s tím docela šikovně potom prohledávat a nemusíte se vázat na item a název itemů, ale prostě máte to otagovaný. I do toho tagu se dají propsat nějaké monitorovací hodnoty, takže dá se s tím pracovat poměrně sofistikovaně. Tak tady je samotný výsledek tohohle našeho monitorovacího jednoduchého testu nebo jednoduché ukázky, kdy e, ta šablona, jak jsem říkal, má nějakých 13 hodnot. E, funguje to tak, že máme nějaký sběrač nebo metriku, která nám sebere všechny hodnoty a my pak ty hodnoty rozparsováváme pomocí, pomocí e, procesingu, což je v zabixu taková technika, kdy vlastně my pomocí JSON path. Myslím, že v tomto případě se používá uh, JSON, takže Zabik získá JSONem celou tu strukturu, dát uh, informací o certifikátu, expirace, vydavatel a tak dále. A potom v dílčích itemech uh, si pomocí procesingu šáhneme pro ty dílčí hodnoty. Takže je taková, uh, taková ukázka, kde vlastně vidíme, vidíme nějaké ty expirace, tam nějaký vydavatel, vidíme, že Ansible využívá certifikát DigiCert nebo Red Hat používá tuto certifikační autoritu. Další věc, která se tady sleduje nějakým triggerem, je nějaká validita. Zase je popsaný v dokumentaci, co všechno to musí splňovat. Samozřejmě certifikáty se dneska používají všude. Všechny možné weby jedou na SSL, takže, takže sledování certifikátu je poměrně důležitá technika. Za mě je to všechno. Já mám 52, takže jsem to asi stihnul, co jsem chtěl. Jestli máte nějaké dotazy, ptejte se. Ano. Možná mikrofony si, já nevím, jestli je zapnutej teda, ale asi jo. Aniku. Předpokládám, že ten playbook, co jste tam ukazoval, ten ukázkový, tak kolikrát ho pustím, tak tolikrát se mi tam ty hosti založí, takže třeba opakovaně. Ne, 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 ne? Já, byl, já to Jedna. slovo nemám rád, ale tenkrát mě ho někdo naučil, ctí nějakou idempotenci. Jo, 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 <laughs> Takže právě znovu to... použitelnost, pokud to pustíte znovu, tak on přes to API zjistí, že to už ten host existuje, tudíž ho přidávat znovu nebude. Jo, maximálně pokud byste v tom playbooku měli nějaký nový položky, typu třeba, nevím, novej tak nebo tak něco, tak prostě on zjistí, že už tam ten host je, zjistí, že tam je třeba jiná IP adresa nebo já nevím, tak ji změní, pokud to máte definované v tom playbooku, a pokud tam třeba přibyde další tak, tak se prostě k těm tomu existujícímu tagu připíše další tak. Vlastně se zaktualizuje jakoby ten host. Jo, a to ta rozeznává pomocí nejmu toho hosta, nebo jakou tam má vlastně jakoby, tu identitu. Když tam změní, když by jsem nepřidával třeba jenom tag, ale třeba ho Klíčovým identifikátorem je hostname, jo. Jo, takže to, co je v tom inventory, to je to, na základě čeho on rozpoznává, zda to tam je nebo není. Jo, jo. Ta ukázka je strašně jednoduchá, neberte to jako, že byste to takhle měli dělat, jo. prostě praxe je taková, že si napíšete nějaký, nějaký vlastní role, do těch rolí si nadefinujete, co potřebujete a prostě budete to psát jako a účesaněc. tohle je fakt jako easy peasy, jenom jako prostě inventory definice, konfigurační soubor, který se načítá do nějakého playbooku a pustím playbook, nic víc. Jako je to fakt hodně jednoduchý, já jsem to chtěl, aby to bylo co nejstručnější. Dobře, ještě nějaké další dotazy? Tak vám děkuji za pozornost a ať se vám daří se Zabixem a Sanciblem.